fetipilou u nás na Opatově před barákem, ty vole, Karol se tam zjevil. A rotili jsme se tam v 11 večer na parkovišti, že jo, to se mu nabít to kuře. YouTube býval relativně jako divokým západem, děli se tam různé věci a proto jsme se tady pro vás Olim, teda toho balamutím spíš Oli, připravili tier list těch nejlepších kaust na československém internetu, který si společně dneska ohodnotíme. Čus, tady Petr a vítám vás dneska u dalšího videa na našem skvělém a úžasném kanále. Dneska bych se s váma chtěl podívat tak jako do minulosti. Co bolo, to bolo, jak se říká, a podívat se na nějaký kauzy, které jako na československém internetu byly, společně si nějak ohodnotit a zazpomínat na ty krásné a skvělé časy, které jsme tady spolu zažili. Takže to asi nebudu dál prodlužovat, vy se pod něj usaďte, vyčulujte si cecíčky, Oli nám pustí nějaký krásný upravený intro a dáme se do toho. A je fusy, máš tak. První kauzou, kterou tady začínáme, to je jako hodně old school, hodně starý, je Ikaros s Datlem, jestli si pamatujete. To byl výborný bizár, oni se nějak beefovali po internetu. Tak já čekám, všichni psali Ikaru gang, hashtag Ikaru gang, jak mi rozbiješ hubu. A jenom si na to vzpomenu, tak to člověka úplně tak jako zahřeje na srdíčku, jaká to bývala jako divočina. Datel se teda jednou krásnýho dne rozhodl, že si pro Ikara dojede, tam se tak nějak pošramotili na internetu, teda na zemi a Ikaro skončil, myslím, to byla zlomená noha. Tak jsem se v sebeobraně bránil, chyt jsem ho kolem krku, složil na zem, vlastně jenom do té, když to řeknu, části, aby ono se nemohl hejbat a nemohl mi dát další ránu. Něco takového a myslím si, že Datel za to pak vyfás nějakou podmínku. To bylo fakt vtipný, to je taková ta věc, kterou nečekáš, že někdo udělá, takže za mě je to jasný esko, jako. Prostě to je úplně top tier, to byla jako v té době fakt jako veliká věc. Ty z vás, co si ty kauzy pamatujou, můžete klidně hodnotit s náma, jo, můžete mi to napsat do komentářů, která byla za vás jako nejlepší. Já se na to pak podívám. Další, co jsme tady vyfásli, další, co tady máme, je Terry Blitzen a Johnny Macheta, ta pětkilová bruneta, nebo jak to bylo v té škole repu. Nahráli spolu písničku Vánoční a nějak se hrozně hrotilo, že Terry nevyplatil její podíl. Tereza byla vždycky v pohodě. Jo, párkrát jsem měl tu možnost s ní jako se setkat, s ní jakoby mluvit a byla fajn, dokud teda byla s Machetou, pak už jsem ji neviděl od té doby, co začala s těma dalšíma týpkama, ale tahle kauza byla pro mě tak jako hodně nezajímavá, tím, že jsem se nepohyboval tady len v tom jejich jako světě. To je za mě dám Dčko, prostě D-tier! Další, co tu je Handys versus Freshmeni. To byl, jestli si někdo vybavujete, pár let zpátky Handys měl takovou jako crew, byl, jako měli to dobře našláplý kluci, já nevím, co se Handysovi jakoby stalo, ale měl našlápnuto fakt jako dobře. I celý ty Freshmeni byli našláplý dobře, ale někde jako po cestě se to skurv. Jestli na tohle Handys kouká, může nám napsat po cestě jako do komentářů, co bylo jako za problém. Nebyl jsem cílovka toho, takže za mě je to při nejlepším Cčko, nic mnoho. Další taková jako čerstvější je Veronika Biasol a její brikule podvody na její přítelkyni. No, takhle, vím, že ta její přítelkyně, s kterou je zase zpátky, předtím chodila s Bárou Votíkovou, tyhle ty vztahy, já jsem toho nikdy nebyl úplně jako fanda, nikdy mě to úplně nezajímalo a zase, to jsou prostě lidi, kteří jsou byli, jako vím, že to byla velká kauza, hodně se to řešilo, miliony views na tom proletěly na všech možných vyjádřeních. Já jsem v té době byl v hibernaci, takže pro mě fakt nezajímavá, dávám tomu Dčko. Další tady na seznamu. Kurák Datel, ten je tady tolikrát, je Datel a jeho insolvence. Hele, každý dělá chyby, mně to je relativně jedno, nějaký jakoby Datlovy dluhy. Co je trošku blbý je to, že tam je ten jasný pocit o ten podvod, jo, nebo mám z toho takový pocit, že to prostě bylo záměrně postavený tak, aby splatil maximálně těch 30%, nebo kolik je potřeba na to oddlužení. To je jediný, co mi na tom jakoby vadí, jo, zbytek je jeho život, jeho problémy, takže to asi posunu tamhle k Handysovi, dám tomu Cčko. Když by se to nesnažil vojet a snažil se to zaplatit, tak podle mě ty peníze mohl mít zaplacený za do 2 let, to mohl mít zmáznutý. 500 000 na Instagramu, spolupráce tam jsou, všechno tam je, takže si myslím, že to mohl s klidem zamáznout během nějakého jako rozumného času a mít to z krku. Ale chápu, že to byla jakoby velká kauza, hodně se to řešilo zase. Bambiliony views se tam protočily. Krom toho pokusu to vochcát, já s tím vlastně jako problém nemám, je to jeho život. Další na seznamu! Peťa TV, Datel a Jenis. Tam je jasný, kam to posuneme. Tu vole, došel mi touchpad. Tup, jasný esko, protože to bylo výborný, to byla jedna z prvních takovejhlech, jako, kde se to fakt rozjelo. Já to doteďka nechápu, myslím si, že s klukama už problém jako nemáme. Já jsem ho nikdy moc neměl,
jo, jako během jenom půl roku potom, co jsem ty videa vydal, tak jsem měl možnost se potkat i s Jenisem i s Datlem a jakoby raketoví inženýři to nejsou, ale kluci to zlí taky úplně nejsou. Jo, prostě ten srandez je z nich dělat srandu. Plus mě to nastartovalo moji pseudo kariéru. Jo, poloznámý youtuber Péťa TV díky nim. Takže za to budu Datlovi s Jenisem navždycky vděčný. Ale jasný jesko. Jo, byla to sranda. Pak tady máme Denise Kubíka a Sweetie Market a jejich distreky. Já budu jezdit klidně i hovno, co jsem jenom, abych nemusela jezdit vedle tebe. To bylo taky, jako by ty distrekový éry byly fajn, jako povozili jsme se na tom úplně nesmyslně, já spáně se na to Oli může se mě někam dát, kolik já jsem na tom vytěžil views, ale byla to sranda, dropovali to tam na sebe, ale zas to nebylo nic úplně jako, že by to někoho ukončilo. Jo? Denis Kubík mi teďkom permanentně skáče do Spotify shufflu, jemu ta kariéra asi nějakým způsobem funguje, Markéta je máma na plný úvazek, točí si nějaký TikToky, všichni žijou, všichni jsou spokojení. Prdel to byla, ale podle mě je to tak jako béčková kauzička, jo, prostě jako se rozešli, nerozešli se úplně v dobrým. Máme tady další, Sáru Holanovou a množírny. To byl za mě jeden jako z nejbizarnějších ataků, který jakoby kdy provedl někdo, protože jakoby já chápu, množírny jsou špatný, jo, nechápejte mě špatně, jo, množírny nejsou dobrý biznis, není to hezký, chudáci zvířata, všechno OK, ale prostě to, jak to ta holka podala, to, jak ta holka prostě jako z ničeho nic začala atakovat lidi, kteří byli jasně, dobrý, neznalost nevomlouvá, OK, ale dost nevybíravě atakovala lidi, kteří v podstatě v tom byli, dá se říct, nevinně, prostě si nějak koupili psa někde na internetu. Ani to nebylo tak jako vtipný, ale vtipný byl ten aftermatch, to, kdy prostě jako fety pilou u nás na Opatově před barákem, ty vole, Karol se tam zjevil s démonem, který už v té době stříhal pro Jirku Krále a rotili jsme se tam v 11 večer na parkovišti, že jo, to se mu nabíto kuře, protože to si pamatuju, to jsem byl nahulenej, standard, objednali jsme se s Vláďou a s Kubou Holim, KFCčko, přijdu si dolů, říkám, ty vole, co je, chcete kuře? Ne, jak to bylo, jdete nahoru, máme kuře, nebo něco takového. Byl to bizárek, ale nic hrozný, dáme tomu Ačko, jo, myslím si, do SK tady máme jako lepší věci. Další na seznamu? Denisa TV. Deniska, to byl můj miláček, to byl někdo, na kom jsem se vozil takovou dobu, taky jsem spoustu views, spoustu videí, byla to sranda, tak jsem si ji jako vypiplal, teď ani nevím, kde je tý holce konec, napište mi do komentáře, jestli byste chtěli vidět jako po ohlídnu nebo hledání Denisy TV, si snad založím podcast a pozvu si tam Denisu, nebo si ji pokusím někde sehnat. Si tu budu mít v srdci navždycky, jasný esko, prostě ta tam patří. A dalším soutěžícím na našem tier list seznamu je Ondra Doček. Ondrášek. Já mám k spoustě těm lidem takový jako sentimentální den, protože Ondra byl někdo, kdo mi v další vlně, jo, prostě nějak jakoby ty vlny na YouTube jsou takový, že jako vystřelíš, pak to padá dolů. A Ondra byl další ta vlna, která mi jakoby hodně pomohla. Ondrova kariéra jako přímo ty jako videa, co on vydával, jsou to stejný jako fizi, jo, prostě pro děti, nafejkovaný, dobrý, budíš, ale co u Ondry to nejvíc byl ten jeho vztah s tou malou holkou, jo, s tou 13-letou. To bylo zlý, to bylo něco, co mě doopravdy vadilo a proto si myslím, že si Ondrášek, kdyby to bylo jenom o videích, co vydával, tak je to nějaký Bčko, jo, tak je to B. Ale kvůli ty holce mu dáme Ačko, hnedka vedle Sáry Holanový se připíchne. Další soutěžící, Mike je pán. S Mikem to je takový jako love-hate relationship, jo. My se s Mikem znali ještě před YouTubem, ještě než on byl populární, já byl populární. Ty jeho videa do určitý míry byly jakoby prděl. Ono dobrý, bylo to, choval se hnusně k těm lidem, dobrý, ale byla to sranda, jo, byl to jako, mě to třeba bavilo, jo, ten jeho arrogantní přístup, samozřejmě to nikdy nemůže říct na internet, já to nepodporoval, takhle, musím si uvědomit, že já jsem to nepodporoval, já jsem se na tom smál, jo, byla to sranda, takže mě to nějak vyloženě nesralo, jenom jsem se vezl na vlně, že prostě vydáváme videa, takže tomu dáme tak jako Cčko hnedka vedle Datlový insolvence, to píchnem. Kerry Kirsten Nichols a Dan Byer. To je jakoby nová kauza, to je z neděle podle mě, nebo kdy to přišlo. Chtěli jsme na tom vydat video, natočil jsem o tom video, Oli řekl, to už je mrtvý, to už nebudeme vydávat. Plus jsem mu to poslal později, nebychom to možná i vydali, ale asi měl ve finále pravdu. Poté, co se Nikose týče, tak tam mi to nějak jako nepřišlo nic úplně hrozného, nechal se vydržovat dobře. Je to jakový jako beta mail, ale zase na to dostanu, to musíš podcenit, že si dokázal takhle omotat kolem prstu. Ale kdo je mrtvá skrtka, je ten Dan Byer, to je jakoby sračka. Jakoby mlátit holku za to, že někomu něco lajkla na Instagramu, bráško. A pak jediný, tak prostě naběhneš a dáš si soukromý Instagramový profil, když si tam vydal vyjádření. Dám to do Bčka vedle Markéty. Dalším hodně důležitým na našem seznamu je Tary a to dítě, že ty, to není drahý, ty máš jenom málo peněz. Povídej. Proč máš tak drahý oblečení? Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz.
To byla sranda. To mě jakoby pobavilo. Je pravda, že jsme to hodně vytrhli z kontextu. Prostě jsme to tak jako vyškubli a používalo se to jako aby se. Protože bylo v té době bylo in hejtovat Taryho. Jo, to prostě jako tak to bylo. Dneska už to moc nefunguje, protože se nám Tary všem směje ze svého baráku v Říčanek, takže ono je to vlastně jako jedno. No, dáme Taryho do Bčka. To byl prostě vytržený klip z kontextu, který ani to nebyla špatná hláška, ale v finále to je i pravda. Vlastně většina věcí není úplně drahých, jenom to, že nemáš prachy, jak říkal Hector, že nemáš snižovat výdaje, ale máš zvýšit příjmy, že jo. A Tary je tady rovnou znova, je Tary dvakrát za sebou a jeho pirátství silnic, kdy se blbec natočil u toho, jak jede 224 km v hodině po české dálnici. Tam jediný, co je na tom špatný, je, že je blbec, co se u toho natočil, ale ruku na srdce, kdo z vás tomu občas nedal trošku jako napít? Dčko. Sergej Barakuda a Tadeáš Kubienka, jsem jak Freddy Kun. Už mě nudí, nebo jak to říkal Sergej. Čá, už mě nudí, já se začnu píchat kluky. Hele, to byla sranda. Já mám Tadeáše Kubienku docela rád, jo. Mě jako baví, jo. Vím, že je to divný to říct, že inho hejtovat tady v té jako reakční komunitě, ale mě to jakoby nevadí, jo. Mně prostě přijde vtipnej. Tahle tam osobní sračky jako bulvárek a to já mám rád, takže a tenhle beef nevím, no. Mohl se k tomu Sergej postavit jinak. Vím, že poslal nějakou žalobu, pak ji stáhnul. To nám může tak jako napovědět. Kdyby řekl, tak jsem blafnul týpka, no a co? Dáme to do Bčka, no. Nic jako hroznýho. A máme tady znova Kerry Kirsten proti TV Twigs, kde myslím, že Danny natočil video o jejich prsou. A to byla dobrá kauza. To si totiž pamatuju, já jsem tu fotku těch prsou viděl od jedné nejmenované v té době největší youtuberky na československém internetu, jakoby třeba 14 dní, možná měsíc předem. Relativně to vzala dobře, ale říkám, tahat něčí fotky, no dáme to do C-čka hnedka vedle Majka, nic jako nic, co by mě. Samozřejmě, views na tom byly, jasně, povozil jsem se, tvářil jsem se naštvaně, ale ve finále mi to uprk. Další přešlap TV Twix tady máme a je tam teda u nich ještě Freescoot pro změnu. Freescoot se přidal a to byl jejich batoh na kolejích. Veřejný ohrožení není sranda, takže to dáme do Ačka. Tam jak tomu nemám moc srdce, tak starý, že už ani nemám moc v hlavě. Prostě testovali nějaký nezničitelný batoh ještě jako na spolupráci. Dali ho na kole, natočili, jak to přejelo. Prostě klukovina, ale prostě blbci se u toho natočej. Jo, prostě to není sranda. A blížíme se do top 4. Na čtvrtým se máme TV Twix a Petarda v autobuse. Parta mladíků, která už delší dobu dává na internet kontroverzní videa, to naposledy hodně přehnala. Během silvestrovských oslav si za svůj terč zábavy vybrali zaparkovaný autobus, násilím ho otevřeli a dali do něj silnou petardu. Otevřeli a hodili dovnitř výbušninu. Jakou, to z videa není jasné. To byl nějaký silvestrovský speciál. Dáme to do Bčka vedle Kubienky s Barakudou. A poslední tři tady máme před sebou. Třetím je teda Anička Šulcová a její pytlíček přes hlavu, co si natáhla jako lifehack o tom, jak si nerozmazat make-up vo mikinu. To je taková srač, že jí to napadne jako natočit a vydat. Samozřejmě jsme se všichni museli tvářet naštvaný, že tě sledují děti, Anička, budou si dávat pytlíky přes hlavu. Nedávejte si pytlík přes hlavu. Nezájem. Zase. To prostě ta holka je v takový té komunitě lidí, který já jakoby nesleduju. A tady jedna old school pro ty hodně OG fanoušky internetu a Minecraftu hlavně, je Minecraft box, což je house a jeho rozsvícená redstone lampa v inventáři na Minui. Kdo z vás si to schválně pamatuje, kdo z vás koukal na Minui, vylezla z toho spousta lidí, ani nevím, kde jim je všem konec. Dáme to do C-čka prostě jako. A poslední finalista, který se sem k nám dostal, je Vláďa s Vadimem a jejich falešný beef, který spíchli, domluvili se, že z toho udělají sledovanost. To byla velká sranda, Vadim vydal diss track, bylo to naplánovaný, takže diss track, reakce, další diss track. Já vydal reakci, která domluvená nebyla. Jo, já jsem se byl domluveným s Vláďou, že to jako nafejkujou. Bohužel, kdo jsem já, abych se nepřiživil a byl jsem dost zlej. Vláďa byl dost zlej ve své reakci a Vadim se z toho posral. Nevím, kde je Vadimovi teďkon konec, ale komedie to byla dobrá, dáme ho do SK, patří tam s Vláďanem. Tady teďko můžete vidět, jak dopadlo naše hodnocení. Napište mi, jak byste to ohodnotili vy dolů do komentářů. Fakt ty časy na internetu byly dobrý, byla to sranda. V dnešní době je to slabší, ale už je to zase lepší, než to bývalo, než jsem zmizel. Jo. Tam to bylo úplně sucho.